Ano, děkuju. Takže s panem Paničkem jsem se dohodl na několika otázkách, které takto ve stručnosti předkládám, čili měl by to být pohled školy a vazba na zřizovatele, nebo prostě spolupráce se zřizovatelem, pak význam akčního plánování pro školu, pak vlastní školní akční plán, který podrobněji vysvětlí pan kolega, a pak teda ten hlavní opravdu ten přínos, ten hmatatelný přínos. Já když jsem vás poslouchal, paní kolegyně, tak jsem si taky jeden bonmot tady připravil, který mě pro tento projekt jako nejvíc rezonuje. A je to takové to známé, okřídlené, ale velmi platné. Cesta je cíl. Prostě pro mě byl tento projekt a pořád je, a já mám strašnou radost, že i když skončil, tak pro mě samozřejmě pokračuje dál, protože my jsme se tady fakt naučili ty ryby chytat, jak se říká, jo? My máme za úkol ne vám ty ryby dát, ale naučit vás chytat. Takže já jsem se naučil spoustě nových věcí a teď je aplikuju. A já vám to prostě tady spíš se budu snažit ukázat z hlediska těch... Takže začnu tím, že řeknu, že škola už dlouhodobě... se snaží plánovat. Jo? To slovo plánovat bylo po revoluci takové trochu ostratizované, ale my jsme se ho drželi a prostě ty plány, pokud se dělají dobře, tak je to velmi, velmi důležitá věc. Čili já jsem vždycky se snažil školu řídit podle principu Petra Drakra. Používal jsem řízení podle cílu, hodně jsme využívali evaluací, benchmarkingu a my jsme se vlastně tím, jak naskočil tady prostě využívat tady tyto šapy, tak jsme se zaradovali a prostě bylo to pro nás jakoby radost, spíš radost než jako zase nějaká přítěž, zase po nás něco chtějí a tak dále. Vzpomínám si na ten dotazník, ten byl teda jako hodně hustý, ale dneska vidím, že to všechno bylo dobré a důležité. Pro mě je ten ŠAP něco jako takový facility management, je to prostě zásobník podnětů, možnosti prostě realizovat různé programy, které jsme si připravili. Je to pro nás současně i evaluační nástroj. Tady toto přeskočím a půjdu přímo k těm věcem týkajícím se těch našich aktivit. Takže já tady vidím ten význam toho ŠAPu zejména v těchto oblastech. Pak se stručně některých dotknu dál. Zejména to byly šablony, jednička a dvojka a učebna, kterou jsme prostřednictvím toho projektu si dokázali jako tady vytvořit, nazvali jsme ji dílna HV a sítí. Pak to byla oblast kariérového poradenství, kde jsme se hodně posunuli. Koordinace spolupráce s firmami, ale taky kybernetická bezpečnost, náš vlastní projekt, který vznikl v souvislosti s tím ŠAPem, jmenuje se to Booking Praxi. A v poslední době to byla třeba mobilní učebna, takové drobnosti, nebo zapojení se do projektu Tapate, který rozvíjel učitele, jejich kreativitu, jejich schopnosti. No a teď vlastně díky těm dobrému zmapování situace je připraven projekt LANI, což je Laboratoř nové informatiky. Malinko si o něm zmíním za chvíli. No a samozřejmě jedná se i o takový průběžné inovování učeben. Sledujeme, to je ten facility management, čili obměna PC a tak dále. Snažíme se, aby ta škola prostě pořád odpovídala té požadované úrovni. Takhle vypadaly ty jednotlivé aktivity toho projektu šablony 1 a 2, ale
to nebudu se tím teďka zabývat, ale jenom zmíním. Jedna z takových největších věcí, které v projektu probíhaly, bylo, že jsme, nebo v rámci toho těch šapů, bylo to, že jsme se nastartovali, že jsme se lépe napojili na firmy, pravidelné schůzky s firmami, kulaté stoly a všechny ty věci, které s těmi šablonami souvisely. Takhle vypadá nová učebna, kdy naše škola, je to obchodní škola, ekonomická škola, obchodní akademie, tak vlastně je i technickou školou, protože zde máme obor informačních technologií a je to například učebna HV a sítí. Tady jenom tak ta zmínka o té kybernetické bezpečnosti. V této chvíli vlastně zjišťujeme, jak je to nesmírně důležité mít tu školu dobře chráněnou a u nás je ještě výhoda ta, že máme tady i kvalitní odborníky díky těm učitelům, kteří vyučují ty IT předměty, takže můžeme si spoustu věcí i vytvořit sami. V rámci těch úvah a těch různých strategií vznikl zajímavý program, který se jmenuje Booking Praxi. Je to webová aplikace, kde se potkávají firmy ze studenty, kde si vlastně studenti předvádí svoje nabízí jakoby na burze svoje schopnosti a firmy si zde vyhledávají studenty na praxi a tak dále. Čili je to něco, co je teďka již druhý rok v rozjezdu a pokud se nám to podaří, tak si myslím, že vznikne velice kvalitní aplikace pro spolupráci s praxí. V neposlední řadě jsme se konečně dostali i k tomu našemu cíli. Já vždycky tvrdím, mně by se líbila počítačová učebna bez počítačů, kdyby si studenti nosili ty počítače sebou, že a tak dále. A toto je takový první krůček k tomu, čili první naše mobilní učebna, kterou využívají učitelé češtiny, matematiky, ekonomických předmětů. A prostě to už je ta aplikace těch IT technologií do těch jednotlivých ne-IT předmětů, třeba do té matiky a ekonomiky. No a projekt APATE, ten měl obrovský úspěch, ten jsme realizovali ve spolupráci s univerzitou Mendelova, univerzitou v Brně a vlastně rozvíjel takové zajímavé učitelské kreativity. No a tady už máme tu zmínku o tom, že pravidelně vyměňujeme počítačové. Toto je to, ten náš sen, to naše sci-fi, které by se mělo realizovat v průběhu příštího roku. Laboratoř nové informatiky, která by měla školu zase posunout k tomu, aby byla schopna realizovat ty nové RVPčka. No a co se týká toho celoživotka, jak jste to tam zmiňovala, tak já si myslím, že celoživotko by mělo patřit vlastně ke systému vzdělávání jako takovému, protože my vždycky těm našim studentům říkáme, vy se budete vlastně muset pořád celý život učit a rekvalifikovat, takže jako učme je se učit, tak tolik asi k tomu. Takže já bych to měl shrnout do jedné věty, tak pro nás, pro mě, pro tuhle tu školu byl ŠAP a je ŠAP výjimečný dokument, o který se opírám, kdykoliv chci žádat o nějakou dotaci, který využívám pro komunikaci se školskou radou, s veřejností a podobně. Takže projekt super a jsem rád, že jsem byl v něm zapojen. Tak, děkuju za pozornost a přepínám se zase na obrazovku. Pokud se chcete něco zeptat, tak prosím se ptejte a jinak více samozřejmě je schopen k tomu vlastnímu šapu říct pan kolega Machalík. Tak předávám slovo. Tak, dobrý den. Pokud to bylo předání přímo mně, jak jsme byli vyzváni jako do dvojice, tak bych si dovolil navázat na pana ředitele.
Já jsem si připravil takový krátký vstup, jak už tu zaznělo, z pohledu samotné realizace toho školního akčního plánu. To znamená od samotného návrhu přes vytvoření až po následnou analýzu a nějaké vyhodnocení. Já se pokusím teďka nazdílet taky svou obrazovku. Jestli to bude všechno OK. Tak doufám, že vidět je. A já bych začal teda na začátku vlastně představením. Pan ředitel už mě trošku představil. Na naší škole působím jako zástupce ředitele, to znamená, mám na starosti určitou část školy a mimo jiné taky zpracování strategických dokumentů, jako třeba školní akční plán. V rámci svého příspěvku bych se chtěl dotknout těchto pěti bodů. Na začátku řeknu, jak my jsme konkrétně navrhovali strukturu toho ŠAPu, jak jsme zanalyzovali současný stav školy a s tím související samozřejmě návrh řešení do budoucna a taky v podobě školního akčního plánu, jaké jsme si stanovili cíle, zdroje, termíny a podobně, co všechno, co s tím souvisí. A na konci teda, jakým způsobem jsme analyzovali a vyhodnocovali plnění těchto cílů, úkolů a termínů. Jak už tady zaznělo od paní Řeháčkové, tak ten ŠAP má nějaké kroky, které byly v našem případě dvouleté, takové cykly, které na sebe navazovaly. Já to tu mám, budu mít označeno jako ŠAP 1, ŠAP 2, myslím, že se to v tom příspěvku taky tak objevovalo, kde vlastně momentálně v tuto dobu končíme období toho ŠAPu 2, takže probíhá v podstatě vyhodnocení toho druhého cyklu. No a na konci mám taky připraveno zase z mého pohledu jakési zhrnutí zkušeností, co nám to dalo, když jsme tvořili ŠAP, a případně co bychom udělali jinak možná, a hlavně dám prostor na vaše případné dotazy. Tak, já to mám hodně připravené prakticky, mám tady ukázky snímku přímo z toho našeho školního akčního plánu, ale než začnu promítat ty snímky, tak na začátku první krok teda proběhlo nějaké sezení v rámci vedení školy, kde jsme si řekli, jakou strukturu by ten náš plánovací dokument, když ho tak nazvu, měl mít. Přičemž se scházely dva směry. Jeden směr byl nějaká naše představa a druhý směr, jak už to paní Řeáková naznačila, byl směrem vlastně z vrchu, to znamená od krajských akčních plánů a s tím související podpory krajských akčních plánů. Kdy musím říct, že ta podpora byla výborná od toho, že jsme na začátku vlastně dostali předpřipravenou hotovou šablonu, kde byly ty strategické oblasti, kterých jsme se měli dotknout, v podstatě navržený, předpřipravený, ty jsme měli dány s tím, že jsme měli možnost a prostor si tam dodat některé vlastní oblasti. Takže to bylo fajn. K tomu jsme dostali taky potřebnou metodiku, různé otázky, odpovědi, a ať už na úrovni ředitelů škol nebo na úrovni nás, tvůrců, jsme měli několik setkání, školení, k tomu ještě několik videí na YouTube, kde vlastně procházelo, nebo kde nám ta podpora krajských akčních plánů ukazovala, jak ten školní akční plán sestavovat a navrhovat. Když půjdu ke konkrétnímu postupu u nás ve škole, už se budu bavit opravdu o tom školním akčním plánu, tak ten školní akční plán jsme rozdělili do několika částí. Na začátku charakterizujeme naši školu, naše obory, které tady vyučujeme. V našem případě, jak již pan ředitel říkal, je to obor obchodní akademie a obor informační technologie. A k tomu ještě máme u nás vyšší odbornou školu s oborem nebo s programem ekonomicko-právní činnost. Takže těchto tří oborů se ten školní akční plán týká v té didaktické části a samozřejmě, co se týče toho vybavení, tak je to tam vlastně vázáno na ty aktivity, které jsou v určité výuce nějakým způsobem plánovány a potřebujeme, jak už pan ředitel říkal, prostě nějaké zázemí, nějaké vybavení a podobně.
My máme velkou výhodu, že pan ředitel od začátku svého působení vždycky dává velký důraz na to mít nějaké vize a cíle školy. Ty máme v podstatě pevně dány, máme je i na našich webových stránkách, kdokoliv se s nimi může seznámit a těch vizí a představ se vlastně držíme ve všech těch aktivitách, které děláme a mimo jiné teda samozřejmě i v tom školním akčním plánování. Takže tohle jsme si stanovili, to pro nás nebylo úplně tak těžké, protože, jak říkám, už jsme to měli víceméně hotové a připravené z minulosti. A máme to stále. Za druhé jsme museli stanovit strategické oblasti, kde, jak už jsem říkal, byl to mix těch strategických oblastí, které tu představila paní Řeháková před chvíli, které byly dány vlastně centrálně, tak aby v rámci těch krajů a škol to akční plánování mělo nějakou strukturu základní. K tomu jsme si přidali nějaké volitelné oblasti a vlastně tím vznikla celá ta množina oblastí, kterých se ten školní akční plán bude týkat. Za třetí jsme si vzali tu školu teď z pohledu těch oblastí a zanalyzovali, jak na tom jsme. V tomto kroku nám hodně pomohl dotazník, který vlastně probíhal a který už paní Řeháková představila, a tam jsme vlastně byli vedeni k tomu, aby jsme se zaměřili na konkrétní věci a odpovídali na ně a nám vycházel vlastně nějaký profil školy. No a následně jsme si stanovili priority těch oblastí, no a konkrétně potom už jsem já rozpitvával s mým týmem, který jsem si nějakým způsobem utvořil, ty priority do těch jednotlivých cílů, kritérií a podobně. Tak, já bych pokročil dál, já teď vlastně těch 5 nebo 6 bodů zkusím rozebrat trošku podrobnějc. Už jsem tu řekl, že jsme si stanovili nějakou strukturu toho dokumentu. Ten dokument nakonec vypadal nějak takhle, už tu padlo, že to bývá kolem 70 stran, takže toto je obsah konkrétně našeho školního akčního plánu. Jak vidíte, opravdu to začíná samotnou charakteristikou školy a oboru. Pak jsme analyzovali školu, pak jsme navrhovali strategické oblasti a následně jsme navrhovali řešení vlastně v nejbližších 2 letech, čeho chceme dosáhnout a jakým způsobem. No a na konci u nás to tak fungovalo, že každý ten školní akční plán musel dostat takzvanou doložku odborného granta, který nám byl přidělený, v našem případě pana Pagáče, který vlastně ten školní akční plán nějakým způsobem zhodnotil z pohledu podpory krajských akčních plánů a řekl, jestli ten školní akční plán vyhovuje těm vlastně představám a podmínkám centralizovaným. Co se týče té kapitolky analýzy stavu, tak vypadá to následujícím způsobem, jak jsem tady dal ukázku přímo z našeho školního akčního plánu. V tomto případě konkrétně je to část rozvoj kariérového poradenství, což byla jedna z těch oblastí, které jsem zmiňoval. Vždycky jsme tam si stanovili, na jaké jsme úrovni, jaké máme činnosti, k těm činnostem jsme si přiřadili nějaké důležitosti a následně jsme taky, není všechno úplně růžové, tak jsme si taky stanovili překážky, na které případně škola naráží a zase s jakou důležitostí ty překážky chceme vlastně překonávat. No a následně potom by z toho měly vzniknout nějaké potřeby školy pro to další období. Já tady budu mít snímky, jenom taká poznámka, budu mít snímky z toho školního akčního plánu 1, to znamená, všechno se to bude týkat toho roku 2017 až 2019 a případně pokud by někdo chtěl, tak můžu třeba ukázat ten rozdíl v tom šapu 2 pro ty následující 2 roky, ale de facto pro tu strukturu je to totožné. Co se týče další části, která v tom školním akčním plánu byla a měli jsme vlastně zpracovat a musím říct osobně za mě asi ta nejsložitější a nejvíce pracná část školního akčního plánu je samotné stanovení si cílů obecných, konkrétních cílů, případně kritérií pro následné vyhodnocení těch cílů, k tomu přiřadit nějaké konkrétní úkoly a jak už to bývá, každý úkol musí někdo za něj být zodpovědný, musí ho někdo vykonat a musí tam být nějaký termín.
pokud tohle není, tak je zbytečné plánovat. Ono se tomu říká, že to jsou nějaké pravidla SMARTu, kde vlastně všechno to plánování by mělo být specifické, měřitelné, akceptovatelné, realistické a termínované. Pokud tyhle podmínky, jak už jsem řekl, nejsou nastaveny, tak je to jenom takový volný dokument, kterým se vlastně nikdo řídit nemusí. A je to taková ta, asi to znáte, takové ty strategie, které jsou moc hezké na papíře, ale ve skutečnosti se třeba nerealizují. Takže vidíte už tady konkrétně na těch ukázkách, že jsme si vždycky dali konkrétní úkol, konkrétní cíl, vždycky s termínem a vždycky, kdo za něj zodpovídá. Tak. Tohle, jak už jsem řekl, bylo nejsložitější. Dělali jsme to pro všechny ty oblasti, které jsme si stanovili a pro všechny ty obecné cíle, které jsme si taky stanovili. Následně, když ty dva roky proběhly toho akčního plánu, kde jsme si průběžně tak kontrolovali, jestli ty cíle různě naplňujeme, ať už pomocí projektů nebo z vlastních zdrojů nebo s nějakou spoluprácí třeba se sociálními partnery, tak po těch dvou letech proběhlo nějaké vyhodnocení, nějaká analýza toho školního akčního plánu a taky s tou vizí, že chceme školní akční plán překlopit na druhé období, další dvouleté období, ŠAP 2, na rok 2019-2021. Tady mám zas ukázku, jak my jsme to pojali. Opět nám to takhle bylo doporučeno a mně se to osobně třeba docela líbilo, že jsme v tom aktuálním školním akčním plánu, který končil, tak jsme si vyznačili zeleně ty, které jsme provedli v termínu, nebo případně jsme je provedli částečně, žlutě, červeně, prostě používali jsme barvičky tak, aby to bylo přehledné, aby jsme se v tom vyznali, aby jsme si to mohli rozložit na stůl a říct, co teda dál s tím v rámci navazujícího školního akčního plánu. Co se týče těch konkrétních cílů, tak jsme zase postupovali podobně jak u těch úkolů, zase jsme měli podobné barvy a tím jsme měli nějaký pojem o tom, jak na tom jsme, jak se nám to dařilo a co teda je potřeba překlopit do toho školního akčního plánu 2, anebo co máme hotové, nebo co chceme udržovat dál. To je v podstatě všechno z té reálné zkušenosti mé, když jsem to tvořil. Kdybych měl já někomu poradit, na co si má dát pozor, když školní akční plán tvoří, tak samozřejmě v první řadě si stanovit nějaký pracovní tým. Pan ředitel už to krásně naznačil, že on rád vždycky rozdělí ty úkoly a pak sleduje, jakým způsobem se plní a případně do toho zasahuje. Takže s vedením školy, což je zejména pan ředitel, ale vlastně i já, tak komunikovala zodpovědná osoba, což jsem byl teda já, ale k sobě jsem si ještě vzal samozřejmě kolegy, učitele, kteří jsou zodpovědní za ty jednotlivé oblasti, protože já osobně jako učitel jsem ajťák a případně matematik, řekněme, ale nejsem češtinář, nejsem třeba, nebo nebyl jsem v té době ještě kariérový poradce a podobně, takže potřeboval jsem do těch oblastí někoho, kdo ví, o čem to je a hlavně na jaké úrovni to u nás ve škole současně je a jakým způsobem nebo kam bychom se chtěli dostat, jo, do budoucna v nějakém střednědobém plánu. Velmi důležité tady v té závorce to plusko je samozřejmě komunikace s podporou krajských akčních plánů, protože byl by to špatný školní akční plán, kdyby neodpovídal tomu vyššímu krajskému akčnímu plánu. Takže jsme hodně těch věcí spolu konzultovali a nastavovali jsme to tak, aby to bylo v souladu s tím, co se po nás vlastně chce a jak si to představuje vlastně ta vyšší úroveň nad náma. Takže to je stanovení nějakého toho týmu. Musím říct, že v tomto provedení se nám to osvědčilo. Já jsem měl v té době ještě takovou myšlenku do toho víc zatahovat jednotlivé učitele, ale není to určitě dobré, protože potom těch výsledků, názorů je až příliš mnoho a vždycky jsem to nechal na té předmětové sekci, ať se domluví na nějakém závěru, ten nám předají a vlastně s tím jsme potom dál pracovali. Možná zrovna přeskočím na to, na co si dát pozor, což je tady poslední část. A
ten druhý bod, jednotný styl dokumentu, použitá terminologie. Protože pokud se mě vracelo zpátky vlastně ty nějaké názory na ty cíle, úkoly, které si máme dávat na následující období, nebo na tu analýzu současného stavu, od těch jednotlivých lidí, kolegů, vedoucích třeba těch předmětových sekcí, tak samozřejmě každý používá jiný slovník, každý používá jinou terminologii a tohle bylo hodně náročné to dát vlastně dohromady a musel jsem hodně těch věcí vlastně přeformulovat tak, aby ten dokument byl čtivý, to znamená, aby byl jednotným jazykem, nejlépe mým samozřejmě, protože jsem ho tvořil já, ale tak, aby samozřejmě vyhovoval obecné terminologii, která je při tom plánování nutná vlastně ji dodržovat. Tak, když už jsem u toho, na co si dát pozor, tak určitě dobře se stanovit ty priority školy a současně i ty oblasti, ve kterých chceme akčně plánovat. Pokud si tohle dobře nastavíme, tak se ten dokument docela dobře potom dal vlastně rozdělit mezi kolegy, a dalo se potom zase dobře sbírat právě ty výsledky. No a samozřejmě nebát se využívat dostupnou podporu. Vím, že jako hodně škol se v tom plácelo tak nějak samo, ale já jsem opravdu pochopil hodně hned na začátku, že kolegu Panička, který je tu teďka s námi, a pana Pagáče je dobré využívat k tomu, že ty věci jsme spolu konzultovali, a vlastně nebyli jsme nuceni potom se nějak vracet hodně zpátky a něco přebudovávat a v podstatě musím říct, že vlastně oba ty šapy nám v tu chvíli potom prošly na poprvé vlastně přes to schválení a přes tu doložku. No a co nám to přineslo? Pan ředitel už říkal, my rádi plánujeme na naší škole a vyhodnocujeme, takže tohleto plánování bylo na papíře, bylo jasně dáno, a velmi dobře se analyzovalo. No a jak už paní Řeháková tady naznačila, velmi důležitý přínos byl, že jsme mohli následně žádat o projekty z evropských strukturálních fondů. U nás známe jako šablony, což je pro nás jako velmi, velmi přínosný projekt, už vlastně v několikátém zase cyklu a bez vlastně školního akčního plánu a následně nebo respektive bez toho dotazníku, který předchází tomu školnímu akčnímu plánu, vlastně není možné o ty projekty žádat. Takže to jsou věci, které nám to přineslo, ať už interně, nebo vlastně přes ty projekty. To je z mé strany všechno, já bych nechal rád potom prostor spíš na dosazi. Jestli to takhle stačí v tomhle rozsahu, tak mě těšilo a těším se na otázky. Ďakujeme veľmi pekne za obidve prezentácie. Ja by som možno sa vrátila k tomu vášmu tímu v rámci školy. A ako sú tí ľudia, ktorí s vami v tom úzkom kruhu spolupracujú, motivovaní alebo majú to príkazom ako vedúci predmetových komisí alebo sú finančne motivovaní alebo ako to funguje? Jasne. Pardon, teď se mě to přeplo. Pokud, jak už jsem naznačil, my jsme přešli do té role, že jsme nejvíce využívali vedoucí předmětových komisí, to znamená na nějaké úrovni vlastně vedoucí pracovníky, my tomu říkáme širší vedení školy, kde vlastně to měli, jak když součást nějakých svých úkolů v rámci pozice vedoucí předmětové sekce, a oni v rámci svých sekcí, jednání, schůzí, které mají během roku stejně, tak prostě nám ty jednotlivé body vlastně nějakým způsobem komentovali a připomínkovali. Takže řeknu to přes ty vedoucí sekce, mají to v rámci své normálně opravdu jako pozice vedoucích sekcí. Co se týče ohodnocení, pokud školní akční plán byl schválen a byl úspěšně dokončen a vlastně realizován, tak vždycky pan ředitel na to pamatuje v nějakých odměnách, takže řeknu to takto. Tak pokud stačí takhle odpovědět. Děkuju.
Tak, pokud nejsou další dotazy, předávám slovo organizátorům. Ďakujem veľmi pekne, pán Machalík, za veľmi zaujímavú a praktickú prezentáciu. Takže pokojne, ak budete mať aj počas nasledujúceho, teda posledného príspevku otázky, pokojne píšte do chatu alebo vydržte do nášho blížiaceho sa záveru. A teda ja by som veľmi rada odovzdala na záver slovo pánovi inžinierovi Radovanovi Výsmekovi za odbor školstva, mládeže a športu, ktorý je teda za Zlínsky kraj, ak môžem, tak ako pani Žaháková použila skrátku za KAP ZLK. Takže nech sa páči, odovzdávam slovo. Dobrý den, pekné odpoledne. Já vás zdravím tady ze Zlína, ze sídla Zlínského kraje. Pro mě je tady ta prezentace ve dvou směrech v podstatě premiérová. Za prvé budu poprvé něco ukazovat za hranice této země, naší země. A za druhé poprvé tady prezentuju nový vizuální styl Zlínského kraje. Vidíte za mnou žlutou barvu, takže i nové barvy Zlínského kraje. Takže to jsou dvě premiéry, já nebudu otálet, protože vidím, že jsme ve skluzu, tak načtu prezentaci. Zatím se teda načítá, pak bych od vás potřeboval jenom potvrzení, že vidíte. Vidíme. Výborně. Takže... Jenom se představím na úvod, v podstatě na úřadu Zlínského kraje působím od roku 2008 v pozici pracovníka, který má na starosti koncepční a rozvojovou činnost v oblasti školství. Od roku 2016 jsem byl součástí projektu KAP, čili Krajský akční plán 1 a 2, ten skončil loni a v tuto chvíli realizujeme druhý nebo respektive navazující projekt KAP 3 a velmi čerstvě teďka od minulého měsíce jsem taky součástí realizačního týmu metodické podpory akčního plánování vlastně z Národního pedagogického institutu, čili jsem osobou, která jaksi propojuje na tu národní a krajskou úroveň. Tak dost o mně. To já se zkusím, nebo pokusím se v té prezentaci ukázat takový ten pohled kraje, respektive nás kteří vlastně tvoříme ty rozvojové prvky na území kraje a jakým způsobem ovlivnil vlastně projekt krajského akčního plánování naši činnost. Úplně na úvod, anebo možná všeobecně bych řekl, že celkově projekt krajského akčního plánování pro mě znamenal totální změnu a hlavně i v tom smyslu, že jej považuji za v podstatě asi nejlepší počin za dobu čerpání evropských peněz do směrem do měkkých aktivit, to znamená té organizační jakési reformě nebo nějakému způsobu v využívání prostředků. Tak řeknu, v čem vlastně krajský akční plán, ten první, to znamená 1, 2, v období minulých 6 let, vlastně v čem, co se v něm dělo. Vlastně byly tam, proběhly dvě úplně stejné procesní cykly, dva procesní cykly, ve kterém jsme zpracovávali analýzu potřeb území, ve kterém jsme zohledňovali analýzu potřeb škol, kterou nám dodal už na základě zmiňovaného dotazníkového šetření Národní pedagogický institut. Probíhal proces prioritizace potřeb kraje, respektive škol v kraji. Vytvářeli jsme a aktualizovali projekt nebo seznam projektových záměrů prioritních pro Zlínský kraj. Vytvářeli jsme návrh řešení a samozřejmě, že jsme ho i realizovali. A v neposlední řadě jsme vlastně se podíleli na přípravě dvou implementačních projektů velkých, které byly přímo navázané na
na ten proces krajského akčního plánování, protože tyto implementační projekty vlastně byly zaměřené nebo jsou zaměřené, protože ještě jeden z nich stále probíhá, tak jsou zaměřené vlastně na naplňování těch cílů, které byly v návrhu řešení dokumentu CAP stanoveny. No a potom, co bylo zvláštní a s čím jsme, řekněme, nepočítali, ale nakonec se ukázalo, že to byl, že se z té věci stal odrazový můstek právě pro rozvoj spolupráce v území, tak bylo to, že jsme byli okolnostmi přinuceni vytvořit neplánovaně školskou inkluzivní koncepci kraje. Což byl velmi složitý dokument s velmi složitýma analytickýma vstupama a já se k tomu možná vrátím.